troszkę zachwalić te górący ludzi, mówi w legendach baseballu. Harry ma słowo, widzimy to sobie. Ale to jest kuli pan ma, co to, co mówi? Zostań sobie tutaj wojnie, podziwiło mi się za to. Jeszcze rano sobie przez nie wiedziałem, co tu rzeka. Też tam jej kolik stoi, który szło, jaki mały wielkości, a... No, nie to moc. Tak sobie zeptałem, stawiam mimo kamery na siku, ja wiedzę, co mam dziś, co tylko... Mogę ona za chwilę, co tylko to. Co najlepsi, to wszem wytni. No, to ja Aros jest najlepszy. Ale tak sobie troszkę ważnie. Chcę tutaj wolno. No, przed 18 lat ma nie, prezydent klubu, generalny sekretář klubu, pamatuju si, když ještě jsem měl kancelář pod svou posteli doma u mamky v baráku, měli jsme 286. Pamatuju si, některý z kluků si pamatuju ještě za Milec, jo, když jsme měli 20 balonů na trénink, polovina z toho byla ovaláky a půl hodiny jsme po tréninku sbírali míče a medaily. Jo, to už je prostě všechno jinak. Máme krásný stadion, krásnou halu, máme teďka nový auto, máme nejúspěšnější sezónu v historii klubu. Prostě paráda, ale nekončíme. Naše vize jsou daleko dál. Alťa, když rozdával ceny, tak to možná vypadalo komicky, jak pořád odkládal ty diplomy, že kluci jsou v Americe, ale myslím si, že to je právě ten vrchol toho našeho úspěšného systému. Jo, my nebudeme nikdy asi moc konkurovat Ostravě, která si prostě dostane 6 hráčů do základu, kterým je 18, protože naši hráči, máme tady Tomáše Polanskýho, musíte kolik je ti let? 25? 28, je to 35, Pavel Budský má 40 krásných let, letos 150 obranů, dvojnásobný otec Petr Minařík, mistr 750, strikeoutů za kariéru, teď už toho je víc, jo. Kolik? 752, keca. Takže jako by opravdu vize našeho systému je dávat vlastně našim synům nějaký základ do života, těm, kteří opravdu tomu budou dát všechno, pomoct se dostat na nějaký čas do Ameriky, strávit tam osamostatnit se, naučit se jazyk, přijde kohoutový hráč a hrát revizu. A to je vlastně takové to uzavření toho kruhu, který by vlastně měl nás posouvat dál. Ještě jednou musíme se pochválit, prostě sezona byla dokonalá, vítězná, bude se na to těžko navazovat, ale rozhodně uděláme všechno pro to. Tak, já už asi končím. Teďka jsou pro naši prodej, dělám si stranu. A Arti, můžeme to spustit? Thank you.